Dneska si dáme takový nastartování, nebo respektive nastartování, ne, už vidím nějaký očičko, tak to je super, krásný večer. Nastartování spíš protažení po celodenním schonu, po celodenní práci. Určitě některý z vás nebo většina bude mít velkou část práce sedavý zaměstnání, sedavou práci, ale i ty, kteří nemají sedavou práci, tak je to úplně super se protáhnout a dostat to tělo do nějaké harmonie, propojit, jak já tomu říkám, tady energetický komín, aby všechno správně fungovalo. Takže si půjdeme trošku zacvičit. Připravila jsem si takovou sestavičku, já si myslím, že docela lehkou, že jsem se snažila to nějak nepřehánět a uvidíme, co z toho bude, jak vám bude, já myslím, že skvěle. A dáme si takový zahřátí, holky. Dáme si zahřátí, protože kdykoliv budete cvičit, tak není dobrý cvičit hnedka jako z ostra. Jo? Chce to ty svaly nějakým způsobem zahřát, takže je dobrý třeba jako mít buď to nějakou procházku předtím, nebo nějaký poskakování, pohopsávání, nebo něco takového. A já mám vždycky ráda s takovou tou hrou, ještě z dětství, když se říkalo hlava, ramena, kolena, palce, tak my si to trošku změníme, dáme si nad hlavu, dáme si tady, jak se to jmenuje, do boku, kolena a palce, jo? Ale pozor na to, ať se neustřelíte rovnou hned na začátku záda, to bych nerada, takže když se neohnete úplně k palcům, tak opatrně na sebe, ať tady nemáme mrzáky hnedka na začátku, ale je to skvělý právě, že na protažení prořádí celého těla, tak jedem na to, jo, nahoru. Hele, já jsem si to možná měla ještě moment, ještě trošku poupravím sklon kamery, dobrý, když tak si budete ty ruce představovat, to zvládneme, tak jdeme nad hlavu, do boku, kolena, palce, jo, a vracím nad hlavu, boky, kolena, palce, kolena nad hlavu. Jo, prostě chápeme, já když to budu opakovat, tak se do toho prostě akorát zamotám a to nechceme, hele, já jsem tam dala i ty ramena, super, záleží na tom, aby jsme se prostě prokrvili. Tak. A hlavně opatrně, protože, jak jsem říkala, u někoho může dělat problém to ohýbání, což jste tady na správné adrese, protože tohle je potom na řešení, abyste komplexně hezky začali pracovat s vlastním tělem a dali ho do harmonie. Tak, já už cítím, že mi začíná být teplo trošku, jsem si chytře na sebe nechala tepláky teplý, tak možná dneska uvidíte během cvičení i Miry, z které leje. Tak, hop, hop, hop. Jo, super. OK. Zahřátí bychom trošku byli rozproudění. Ještě si můžeme pošlapat, aby se zahřály i nohy, takže přišlapuju po špičkách na patu, na špičky na patu a střídavě. Jo? Protože hned zápětí si dáme i, abychom aktivovali nožky trošku. Samozřejmě bychom na tom ideálním případě potřebovali víc času, aby jsme ty nohy nahodili. Kdo se na mě včera koukal, nebo dneska na záznam, tak jsem tam mluvila o tom, že ty naše nožky je taková základová deska, základy pro barák. Jo? A pak hodně pracuji s core, se středem těla a to jsou takový ty zdi, které to musí všechno držet. Jo? Tak, paráda. Zastavíme. Tak. A budeme si uvědomit všechny prsty, tříbodovou oporu chodidla, takže zase, já to připomenu, je to pata, kloub pod palcem, ten velký, kloub pod malíkem, celá malíková hrana, ale pojďme si představit a uvědomit všechny prstce na nohách. Na kameře to asi neuvidíte, ale slovně si myslím, že to můžu popsat. Zvednu všechny prstíky nahoru, roztažený, co nejvíc, jo, a pak je pokládám od malíčku
Je to blbý se na to soustředit. Po palec. Mně nikdy tyhle ty věci v přímém přenosu nejdou, protože se soustředím na víc věcí, ale styk nahoru, roztáhnout všechny prsty. Vy se soustředíte na své prstíky a jdeme od palce pomalíček. Prostě uděláme taky žáby velký, jo, roztáhnutý. A ještě styk a zase dáme od malíčku, snažím pokládat, tak natáhnout je, ať nejsou nikde skrčený a ještě jednou styk těch prstů a jdeme od palce. Tak, jsme tam aspoň trošku dali vědomí do nožek, takže po celou dobu my potřebujeme mít ty chodidla krásně dlouhý a široký a prostě mít tam ty 3 body opření, abychom byli stabilní, aby jsme měli tu základovou desku prostě stabilní, nechceme stavět na křivých základech, že jo. Tak já jsem tady ještě poťapkávala a pojďme najít balanc s tím, že půjdeme na špičky. Jestliže dlouho sedíte, nebo i vlastně, když dlouho stojíte, tak to není nic moc dobrýho pro oběhový systém. Takže my ho trošku nakopneme i lymfu výponama na špičky a vrátím se normálně na celé to chodidlo. Jo? Párkrát se vyšponuju, tam se hezky aktivuje, koukám po čárlíkovi a padám. Aktivuje se tam hezky ten, jak se to jmenuje, sval, lítko a kotníky vycentrovat. A pojďte si ještě uvědomit, když jdete na ty výpony, na ty špičky, aby vám nepadaly kotníky ven ani dovnitř. Mělo by to být vycentrovaný. Když se postavíte na šíři boků a vlastně vytáhnete se na ty špičky, tak by to nemělo být hups, ani hups. Jo? Krásně centrovaný. Tak, dobrý, protřepeme. A další super na oběhový systém je takzvaný čáp. Pojďte si uvědomit zase 3 body pod těma chodidlama, jo? Kloup palce, kloup pod malíkem, patu a celou malíkovou hranu. Odtáhněte se od těch chodidel nahoru. Dejte přídavná očička šnečí a my totiž budeme nakračovat, tak abyste drželi balanc. My si zvedneme jednu nohu do čápa, potom protáhneme do paty, jo, uděláme 5, pokládám ji na zem, přenáším těžiště a jdu přes patu, malíkovou hranu, ten kloup pod malíkem, a palcový kloup. A nakročím. Já z toho měním barvy, koukám. Tak, a teďka si tam můžu přidat ruce, nakročím čápa, protáhnu 5, dávám dolů na patu, já už vám unikám, nemám tady prostor, a přes malíkovou hranu, kloup pod malíkem, palec, krok. Nahoru 5, nejdřív dolů teda je, pak ji protáhnu, na patu a zase přes patu, malíkovou hranu, kloup pod malíkem, kloup pod palcem, udělám krok. Dolů špičkou, potom do paty, do 5, na patu, já se vrátím, na patu, celá malíková hrana, kloup pod malíkem, kloup pod palcem a zvyhám špičkou dolů, špičkou nahoru. Protáhnu pořádně do paty. Přesunu na patu, jdu přes tu hranu, klouby oba dva, všechny prstíky a jdeme nahoru. Tak, protáhnout, pata, hrana, kloup pod malíkem, pod palcem a už vám utíkám. Tak, schválně, jestli u toho máte balanc, tohle je skvělý si opravdu procvičovat na ten žilní oběh a zároveň je to vlastně skvělý nácvik na to, abyste drželi ten balanc a krásně se v tom prostoru orientovali a aktivovali střed toho těla. Tak, to byla chůze, takže my máme nožky trošku,
Půjdeme teďka si nabírat energii, ještě na večer, to vůbec nevadí, ještě není tak pozdě. Spojíme normálně ruce, ale doporučovala bych, když si tlesknete a netleskali byste jako prstíkama takhle na sebe, jo, jako pac. Já si myslím, že každý tleská tak nějak, jako že se mu to semkne. Tak se podívejte na to, která strana ruky nebo která ruka je aktivní, jo? Která je ta na vrchu. Když se takhle chytnu, jo? Když se takhle chytnu, tak který palec zůstává nahoře. U mě je to pravačka, takže to je dominantní strana pro mě, taky jsem pravák, ale ne vždy to musí souviset. A já si pak ty prsty zapletu přesně v obráceně, aby byl dominantní palec ten levej. Jo? Tak, prostě to prohodíte. Tam, kde máte dominantní stranu, tak si to hezky prohodíte, aby jsme nahonili ty disbalance, které si během dne děláme. Tak, udělala jsem mističku a teďka, jak jsem vám říkala včera už, že zase platí tříbodová opora od chodidla. Oddaluju se od ty chodidla, očička nahoru do vesmíru, všechno tohle to platí. I tady takhle šňůrka diagonálně taková jako lehonka, abych tady nepadala takhle do toho hrudníku, jo, nebyla v opice, takže nechceme být v opice, chceme krásně být vystřený, protože to souvisí s krásnou náladou, s psychikou. A teďka i za lokty si představím, jako kdyby mě takový slabonký šňůrky, jako kdyby táhly za ty lokty do stran. A já si představím, jak když tady od země, ze země, nabírám energii. A jede nahoru, nahoru, nahoru. A pořád se mi roztahují ty lokty. Tady začnu obracet, protože se dostávám do horního segmentu a budu nabírat z vesmíru tu energii. Protáhnu ty ruce do nebe, do stropu, v našem případě. Pořád platí tříbodová opora. Pozor tady u toho, ať nejste zahnutý. Jo? Tady jako kdyby byly malinký kšandičky. Tak, a já to tam protáhnu a teďka půjdeme od hrudníku, vrchu hrudníku, obratel po obratli, se zbalovat dolů. Úplně si dejte na čas. Ke kolenům, kam mě to pustí, vyvěsím se, vydechnu. Tak, můžu až k nohám. Kam vás to pustí? A opatrně, teďka zase od spodku těch obratlů nahoru a obracím ruce. Už nabírám energii ze zemského jádra, ze země a jdu obratel po obratli. A za ty lokty mě něco tahá. Tak, když jsem u prsou, tak se mění energie a začnu nabírat energii z vesmíru. Nádech. A jdeme s výdechem všechno pustit z toho těla ven, všechno vyždímat, propustit. Dolů, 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 dolů. A nepůjdeme tentokrát tak hluboko, zastavíme se u kolen a už nabíráme, nadechujeme, nabíráme energii ze země. Tak. A budeme vydechovat a energie z vesmíru. Pozor na záklony, jo? Je to všechno v ose těla. Tady se můžu zase nadechnout, abych mohla si pak vydechnout všechny starosti, všechen stres, všechno ze těla ven. Obratel po obratli. A kam mě to dovede? Jestli jdu až k zemi, tak až k zemi, obracím a zase nabírám. Nadechuju. Tak. A začnu vydechovat. Tam se nadechnu, naberu vesmírnou a výdech. Všechno pustím z těla ven. Obratel po obratli. Tak. Zastavím zase u kolen a ještě jednou nádech. Nabírám. Výdech. Obracím ruce. Zastavím se. Nádech. A výdechem. Všechno pustím z těla ven. Tak.
Paráda. Naberu a pustím. Tak, půjdeme dolů. Budeme na 4 prorotovat hrudník. Takže pojďte opatrně dolů, na kolena. Rozkročím. Nevím, abyste mě viděli. Zůstanu na kolenou. Ten, kdo má problémy s koleny, tak hele, holky, nebo i kluci, jestli se díváte, zlatý, vemte si klidně židli a sedněte si na zadeček, na sedínku, hlavně na sedací hrboli, to jsou takový ty špičky, ty kosti, to tam ucítíte pod tím masíčkem, sádličkem, jestli máte sádličko, a sedět na tom, jo? Tak, ruce před sebe a my si teďka půjdeme krásně prorotovat hrudník. Jo, takže ten, kdo je v sedě, ten, kdo je vydrží na kolenou, tak na kolenou. A já si jdu představit, že tou rukou sáhnu někam sem, jo, chci tam sáhnout rukou a tady pánev se mi nehne. Tam bude na jednom místě. Já se tam chci jenom dostat pomocí hrudníku. Pozor na to, krásně tady jako funguje gravitace, takže to je úplně přirozeně dolů, nikam to nevystrkávám nahoru, šnečí očička furt fungujou, ani nejsem právě propadlá tady v těch bedrech. Jo? Je to tam krásný komín. Teďka jsme jenom vystřídali, jako kdyby kolena byly chodidla. Tak, jdeme. Já si nejdřív představím ten pohyb, že tam půjdu a pak teprve to začnu vědomě dělat. Já tuhle ruku zastavím a jako kdybych měla tu pravačku u mě takovou těžší a jdu tam za tím bodem a kouknu se tam za ním. Tak. A v pánvi se nerotuju. Jenom za tou rukou, hrudníkem a půjdu nazpátek. Nádech. A já můžu zase druhou, jo? Nejdřív představa, že někam tam za sebe dosáhnu, takže si to představím a pak to začnu dělat. Vydechuju a koukám za sebe, dosáhnu tam a vracím. Nádech a výdechem jdu. Zase by měla předcházet tomu ta myšlenka, že si to nejdřív představím. Nádech uprostřed a zase s výdechem jdu na to místo. Tak. Tady se nám posilují i uši šikmý břišní svaly. Nádech. A sahám tam. Jako bych tam chtěla něco dát. Tak. Nádech a výdechem tam pěkně sáhnu. Kouknu se tam. Náš mozek právě funguje na úkony, který známe. Něco někam dát, někam dosáhnout, někam se dostat, něco slyším, něco vidím, takže vlastně takhle funguje náš mozek. A takhle on předpřipravuje ten pohyb. Proto já většinou říkám na začátku, nejprv si to představ. Protože my jsme přehráli to naše tělo nevhodnýma návykama a my musíme probudit ty vrozený, ty automatické návyky, které tam jsou a kterým ten náš počítač, ten náš mozek rozumí. Jo? On nerozumí, udělej rotaci. to najednou začne, já když tam půjdu tak, si můžete vyzkoušet, jenom rukou, tak já se začnu točit v pase. A v pase se točit nechceme, protože bedra, tahle oblast zad dole, je nejnáchylnější. Takže já potřebuji rozpohybovat hrudník. Hrudník je uspůsobený k tomu, aby rotoval. A my ho máme většinou zatuhlej, protože sedíme, protože nosíme kabelky, protože nosíme batohy. Ani při batohu ten hrudník nerotuje. Prostě jsme takhle stuhlí. Jo? A jsme naučení rotovat v pase všichni. Jenže pak jsou to ty výhřezy plotýnek, bolavý bedra a tak dále. Tak, já jsem se přemístila na pozici prince a automaticky, když vyhodíte tu jednu nohu dopředu, tak automaticky ta zadní vám udělá do šikma, jo? Že to chodidlo jde víc do středu toho těla, abyste měli balanc. Je to úplně logický. I tahle noha, která je vepředu, tak jde lehce do šikma. Jo? Prostě je to vrozený automaticky, je to kvůli kyčlím. A každý to bude mít ještě nějak jinak v závislosti na ty kyčle. Tak a teďka my budeme pracovat zase s představivostí, tak jak my jsme si představovali, že něco dávám za mě,
za sebe, tak si představím, že tady pod kolenem mi probíhá nějaká zeď, jo? Tady prostě je nějaká zeď. A já můžu využít protažení tady iliopsoasu právě přes signály, který ten mozek zná, jo? A to je, že vlastně on si potřebuje někam jakoby protáhnout, natáhnout, on potřebuje dát tomu tělo povel, aby začalo táhnout vlastně od nějakého centra k periferím, jako ven, ne obráceně. Já když tam půjdu jenom klasicky, to, co možná znáte, že jenom půjdu takhle dopředu tělem a začnu to protahovat, tak se ve finále ty svaly vůbec neprotáhnou a naopak si přetížíte bedra a Bůh ví co ještě. Ale když já tam dám signál, který on zná, a to znamená, že já chci tady, zase mám pomyslnou šňůrku, kterou jde lehonce diagonálně přede mě, abych se nikam nebortila. Mám přídavná očička, který koukají do vesmíru. A teďka k tomu, já si představím tady zíčku a jako kdybych se chtěla silou zapřít. Zádu mám zapíchlou u téhle nohy stojný nebo klečící, mám zapíchlou špičku, jako kdybych šla potom jako do stoje. A já vlastně o tu zíčku pomyslnou se začnu protahovat. Jo? Jako kdybych se o ní zapírala. Úplně si představte, že normálně celé tělo se chcete zapřít a jako kdybyste se chtěli zapřít vzhůru. A teďka najednou cítím intenzivní tah, protažení v tom svalu, v tom iliopsoasu a zároveň, když vysílám do mozku takový signál, zapírám se vozíčku, protože bych chtěla nahoru, tak on aktivuje core, aktivuje to bříško a nebude vás to nutit do proláknutí beder. Jo? Nezůstane vám tam včelí zadeček. Krásně se to nastaví. Tak, pojďme ještě, a ještě se dostanete do vyššího rozsahu ve finále. Pojďme ještě na druhou stranu. Tak, zase tady mám pomyslnou zíčku, šňůrku a ještě můžu se představovat, že se celým tím tělem, celým tím hrudníkem, prostě celou mnou, že se chci přiblížit k tomu bodu, kam by vedla ta šňůrka pomyslná. Takže zase pozice prince. Já si zapřu o pomyslnou zíčku a teďka celým tělem si představuju, můžu se tam i podívat, protože jsem vám říkala, že je to senzorický nebo na sluchu závislý. A já zapírám se o tu zíčku pomyslnou. Jo? Já můžu dát sílu do těch rukou a tím pádem mě se tady natahuje krásně ta noha, tady se posiluje zadek na druhé straně a celé tělo, core je aktivní. Tak, protože se chci někam dostat. Jo? A mě to umožní to tělo, jdu ještě, umožní mi to krásně natáhnout. Vlastně protahujete ve svalových celotělových souhrách. Tak, super. Tak to jsme si protáhli i tady většinou, co je stažený, když sedíme dlouhou dobu, tak se nám to tady zkracuje, ten iliopsoas, ten bedrokyčlostehenní. Pak nám to dělá to, že nás bolej ty bedra, protože tady to máme zkrácený a ten sval vede do těch beder, takže tahá za ty bedra. Takže to potřebujeme mít protažený. Tak, když už takhle klečíme, tak si půjdeme ještě do nízkého kleku, a protože jsem říkala, že velmi zásadní je, abychom měli rozpohybovaný hrudník, protože na tom potom závisí střed těla, jestli umím bráničně dýchat, jestli vlastně správně umím stabilizovat ten trup, dělat tu ochranu pro tu páteř, tak my potřebujeme mít ten hrudník velmi, velmi mobilní. A vzhledem k tomu, že ve skupince jste si hlasovali, že nejvíce trpí krční páteř, tak ano, na to potřebujete mít mobilní ramena, správně rozpohybovaný a hrudník. Tak, to souvisí. Jdeme na 4. Dlaně jsou pod rameny, kolena jsou svisle dolů, aby to udělalo jako nožky od stolku, ale jsou trošku širší, než jsou kyčle, jo? Je to do takového mírného Včka.
A já si roztáhnu všechny prsty, jo, abych měla co největší oporu. A zároveň si budu představovat, že malíková hrana se prodlužuje do dálky. Jo, celá malíková hrana, jako kdyby se prodlužovala do dálky. To by mi mělo zajistit, že se mi vyplní prostor mezi lopatkama. Když ne, tak se tam snažím ještě jako kdyby nabotna v tom místě. A celým tělem i očima se koukám, že jdu dopředu. Jo? Z téhle pozice já půjdu dělat protahování, rotaci toho hrudníka. Já jenom si představím, že odlepím jednu ruku, nejdřív si to představím, odlepuju pravačku, moje tělo se předpřipraví na to, že ji můžu zvednout a já s tou pravačkou sahám do dálky. Jo? A vysunu ji. Jdu nazpátek, srovnám se. Zase malíková hrana, celá je dlouhá. Koukám do dálky, jako kdybych chtěla lízt dopředu. A zase představím si, že zvedám ruku, pak to udělám a sáhnu s ní skrz tělo do dálky. Tak. A vrátím. Malíková hrana, nekonečně dlouhá, koukám se do dálky, chci tam lízt do dálky. Odlepím ruku, sáhnu si do dálky. Tak. Vracím. Zase malíčky jsou dlouhý, koukám, kam bych lezla dopředu. Chci se tam vydat, ale zabrzdím to tělo a sáhnu si od sebe. Tak. Já neříkám záměrně vzdýcháním, ale vy si můžete pomáhat, že nádech je tady v téhle odpočinkové fázi, kdy se rovná. A výdech, kdy jdu dolů. Ale není to tak důležitý, protože naše tělo v každodenních činnostech funguje miliardu úkonů, jak na nádech, tak na výdech. Kdybyste se měli celý den soustředit na to, jak dýchat, tak vám z toho přeskočí. Tak, ještě vydržíme na 4. A dáme si kočičku, ale dáme ji trošku malinko jinou, než asi znáte, nebo nevím, jestli tuhle znáte, ale jdeme variantu, kdy já začnu klopit zadeček pod sebe. Jo? Začnu od ocásku, kdybyste si představili, že kočka má ocas, že máte ocas jako kočka, to jsem chtěla říct, a stahovali byste ho mezi nohy a začali klopit tu pánev s tím ocáskem, bedra. Bříško jde teďka k páteři. Tak, tohle úplně není z DNS, to je fakt protahovačka. Kouknu se na ten ocásek mezi nohama. Tak, a teďka úplně v obráceně pod hlavy, hrudníku. Představím si, že chci líst před sebe. Srovnám se. Tak, rovný záda. A já skutečně chci jít jako celým tělem dopředu. Kousíček. A teď zacouvám do zádu, ale pořád si představuju, že bych popolezla dopředu. A vrátím se na střed a jdeme ještě jednou. Takže očička stahuje ocas mezi nohy. Pomalinku, od zadku, bedra, bříško pěkně, páteři teďka. Kouknu se na ocásek. Tak. A budeme to rovnat, hlava. Tak, hrudník, bedra, zadek. Chci jít dopředu. Ještě se tam podívám dopředu před sebe. Teď mě někdo zatáhne za zadek, ale já jako kdybych chtěla jít furt dopředu. Pomáhejte si zrakem. Vrátím se na střed. A dobrý. Kočička, malinko jinak. Můžete si ji udělat, kolikrát chcete. Tak. Ještě si dáme takový 2 cviky a budeme to mít za sebou. Jú. Pak mi tam napíšete, jestli mi funguje teda zvuk, jestli jsme tady byli. Holky a kluci, já nevím teďka, kdo tam kouká se. Půjdeme do takového čurajícího pejska, jo? Ťap, ťap.
Ruce zase pod rameny, na šíři ramenou. Zase si jako kdybych chtěla prodloužit ty malíčky do dálky, ať se mi hezky vyplněj záda, ať nepropadám mezi lopatkama. Tak, teďka malinko si přiblížím ty kolena, protože my budeme dělat čurajícího pejska. A já si představím, že odlepuju pravou ruku, ale nechám ji na zemi. Tím pádem já můžu odlepit nožku protilehlou do strany a vracím. Tak, obráceně. Budete to mít stranově obráceně, jo? Chtěla bych celým tělem dopředu a teďka jako kdybych odlepovala levou ruku, dlaň od podlahy. Chvilku si počkám, až zareaguje to tělo. Úplně musíš cítit, jak ty svaly se prostě mění tu hru v těle. Jo? Jak se mi přilepuje automaticky pravačka, když chci odlepit levou. A já si můžu zvednout tu nohu do strany čurající pejsek. Tak, ještě kouknu se před sebou, že bych šla dopředu. Chci si odlepit pravou ruku od podložky, ale nechám ji tam, prostě ji jenom odlehčím. A čekám, až mi to tělo samo se opře do levé ruky a pravého kolene. A tím pádem se mi odlehčí koleno a můžu čůrat jako pejsek. Ještě jdeme na druhou stranu holky. Chci odlepit levačku od podložky. Stále je to takovým tím, že chci jít dopředu, před sebe. Počkám si, až cítím ten tlak vlastně, v podstatě, že se opírá víc ta druhá dlaň. A v tu chvíli klidně bych mohla i rukou, jo? Protože se mi přenesla ta váha. Čurající pejsek a dobrý. Tak, půjdeme teďka na zem. Tak, nožky před sebe do takového diamantu. Tak klidně se můžete chytnout za střed těch chodidel, tam jak je ten kalíšek, jak je ta klemba, palcema. Tak, já si možná ještě poposednu. A potřebujeme, abyste seděli na sedacích hrbolech. Jo. A teďka v hlavě vy si otvírejte ten kalíšek ještě víc, jako kdybych šel od sebe, ho chtěla natlačit od sebe. A zároveň, jako kdybych chtěla, jak baletka, se postavit na ty prstíky. Od malíčků po ty ostatní až na palce. Jako kdybych chtěla převrátit ty nohy. Tady mám tu šňůrku, tady přede mě, aby mi nepadal ten hrudník. Tak a převracím ty nohy na špičky. Pomyslně, ale můžu tam dát i převážit tu váhu, rozvírat je, rozvírat ty kalíšky, tu klembu a převracet, jako kdybych si chtěla stoupnout na špičky. Tak. Tady začnou táhnout ty kyčle, vlastně jako kdyby od té jamky. Vám se krásně uvolněj a nebude to tlačit do jamek a zarážet křížovou kost, takzvaně. Jo, je to jiný princip, než když znáte z jógy, že vezmete ty nohy, nebo za palec, já nejsem jogínka, a začnete to přitláčet k sobě a tlačit se právě dolů. Tak naopak ty klouby udělají, že zajedou do té jamky a tím pádem tlačí na křížovou kost, která se uzamyká, uzavírá a vy se nikdy nemůžete napřímit v té části páteře, protože to prostě nejde fyziologicky. Když tahy svalů jdou dovnitř, tak nemůžou jít do zpříjmení. Tak, takže já obracím a teďka se stište a zkuste si uvědomit a vědomě uvolňovat ty svalíky, že skutečně tam začnete cítit, jako kdyby se ten tah v těch kyčlích uvolňoval. Tak. Jenom si prodejchat.
Super, na špičky, jo? Oddaluju od sebe ty plosky a zároveň bych se chtěla stavět, přetočit ty nohy pomyslně obráceně. Tak, dáme si ještě jeden, ale to nebude pro každýho, takže ten, kdo má špatný kolena, špatný kyčle a ví to o sobě, tak to nedělejte, prosím. Ale dáme si překážkový set. Tak. A my teďka rozrotujeme tu kyčel. To znamená, že já tady odlehčím tady sedací hrbol na té jedné straně. Ta noha, která zůstala vepředu, tak dám ruce zleva zprava doprostřed. A teďka celou tu pánev, jako kdybych chtěla otočit kolem té stehenní kosti. A prsa budu mít uprostřed, nebo respektive stehno budu mít uprostřed těch prsou. Tak, vlastně jako kdyby opravdu silou tady už zaberete a chtěla jsem otočit tu pánev, sklopit ji k té stehenní kosti. Tak, mě to tam hraje zase zvonkohru. Položím se pomalinku na to a vnímám, jak se tam to třeba těm svalům na zadku nelíbí. Tak. A já se tam můžu prodejchat. Ten, kdo je jenom mobilní, jo, jinak se na to vyprněte, abyste si nenasekali problémy. Ono to chce potom postupně, nebo nějaký mírnější, nějaký cvik, který vás tam dostane do toho postupně. Tak, nahoru. Sednu si zase nazpátek, přehodím nohy. Tak, zase. Ups, ruka, jo? A otáčím tam tu pánev na to stehno. Vlastně ji tam sklápím. A je možný, že vám jedna strana půjde líp a je druhá hůř. Tak. Vlastně v podstatě tady z toho je tlak. Jako kdyby, tlak. Opření o lítko. Tak a rozvírání, já tomu vždycky říkám rozvírání zadku. Rozvírání zadku. A já, když to chci zintenzivnit, tak tam chci někam rukou dosáhnout. Někam bych se chtěla dostat. Jo? Někam bych se chtěla pro něco sáhnout. Tak se ten tah ještě zintenzivní. Tak, vrátím. A to je všechno. To je všechno. Protáhli jsme celé tělo. Ano, protáhli jsme celé tělo. Samozřejmě šlo by toho ještě mnohem víc, ale já si myslím, že pro dnešek takhle stačí, že já se cítím skvěle. Jak se cítíte vy, holky? Holky a chlapi. Tak. Ahoj. A schválně mi tady ještě napište, jestli jste cvičili a jak vám to šlo a co vám nešlo. Tady někdo super, tam nevidím zrovna, kdo to píše. Tak paráda. Tak takováhle protahovačka, sestavička. Krásný to je. Holky, můžete si tohle zůstane nahraný ve skupině, takže si to můžete dát kdykoliv během zítřka nebo nějakého dne, protože je to opravdu taková jako super sestava, kde prohejbáte celý tělo. Tak. Moc krásné protažení, děkuji. Super, ano, cvičím. Píše Ivo, jo, Ivo. Holky, vy si dneska se mnou dáte rande ještě znova v kurzu. V kurzu Fitness Sexy pro život, takže budete mít za chvíli, za půl hoďky máte další cvičení. Tak jsem na vás zvědavá. Moc krásné protažení, děkuji. A Áďa taky, ahoj, super.
Líba protáhnutí, super. Je včas, už se těším. Super, super. A jinak ve skupině Fit je sexy je v těch, jak se to jmenuje, v průvodcích už jsou různá cvičení, které tam jsou třeba právě, že na vrch, tady na trapez, rozpohybování hrudníku na kyčle, myslím, že jsme tam měli kolena téma a tak, takže je tam toho dost. Když byste něco hledali, tak si tam můžete z toho zacvičit. Já jsem na některé věci koukala, a protože jsem něco hledala a jsem říkala, to není vůbec zlý. takže holky, můžete si tam něco dát. Tak, stíhat a zvládat takhle jako s live cvičeníma, protože samozřejmě mají přednost vždycky ještě moje kočiny v kurzech, ale určitě vždycky vylosuju nějaký hodně zajímavý téma, abyste taky měli, jak se to říká, mě teďka naskakuje, jenom abyste neumřeli blbý, ale jsem včera koukala na jeden podcast. To ne, ale abyste měli přehled a aby náhodou věci, které řešíte a nevíte a tak abych vám je když tak nějakým způsobem objasnila, co vím já. Tak jo, tak krásný večer. Já děkuju moc za účast, děkuju tady za srdíčka a palečky a tak. A já teda se frčím připravit pro moje kočiny v kurzu. Tak zase příště. Ahoj, ahoj, ahoj.